Ahoj, tady je Radžin Šava, srdečně zdravím, vítám vás u oltáře. A dnes se zase budeme trošičku nořit do léčivých energií karet. A možná by to chtělo udělat nějaký jemný nádech. Dostat se, abyste se spojili s nivou svého srdce, abyste dokázali pobývat v tom, jak se cítíte, ať je to jakkoliv, ať se cítíte sklidnění, nebo ať se cítíte rozrušení. A ne vždycky na tom srdci cítíme něco příjemného a ne vždycky tam musí být nutně lehkost a klid. Za každé okolnosti je ale důležité se naučit pobývat v tom srdci i s tím, co tam je pro mě těžkého, protože někdy potřebuju třeba jenom být se svojí vnitřní bolestí nebo se svojí vnitřní nemohoucností nebo a co vám tam přijde. Takže to není o tom, abychom pálili světlo teď do svého srdce, ale naučili se tam být s tím, co tam máme. A k tomu teď vytáhneme kartu. Takže já si tady zamíchám své karty jak nahoře, tak dole. Tak. A je to karta setkání. Princip nahoře chybějící vize, princip dole přízraky, syntéza, prázdno a výsledek setkání. Tak, zkuste se na to naladit, co vám samotným ta karta říká. Chybějící vize jako princip nahoře. Chodí mi říct, že někdy můžeme být přemotivováni v tom objevit vizi, ale to, že je tam chybějící vize, nutně neznamená, že je to špatně. Možná je to docela dost důležité pro nás, že tam chybí ta vize. Když nám ji ze zhora vlastně nedávají inspirací, tak v podstatě je to pro nás cesta určitého hledání. A to, že je to cesta hledání, nám umožňuje hledat to, co je v souladu s námi. Někdy máme třeba až příliš duchovní vizi, jo, co bychom chtěli naplnit. Ale nevycházíme tolik z toho, co nás baví. Možná byste si řekli, no jo, to se to tady Radžníšovi povídá. Ten si vykládá karty. Ale pravdou je, že karty jsem začal vykládat, protože mě to bavilo. A někdy třeba pociťuju, že to nechci mít postavené jako nějaký duchovní úkol, ale že se chci opět spojovat s tím, že mě to jenom baví. Že mě to jenom přináší radost. A když ze zhora nechtějí, abych na tom zakládal, na tom, že vykládám karty, tak mi vlastně berou takovou nadstavbu té práce, které dělám. A vypadá to skutečně jenom, že si hraju s těma kartama, abych se znovu spojil s tou radostí. A vy si to můžete teď vztáhnout na sebe, na to, co vy děláte. Přízraky. Přízraky jako princip dole. Když nám chybí vize, můžeme mít dojem, že tady na té zemi nežijeme. Že přežíváme ze dne na den. Že náš život nemá nějaký hlubší smysl. Ale syntézou je tady prázdno. Tady bez vize, s pocitem žiju ze dne na den, se vytváří prázdno. A to prázdno se vytváří proto, aby mohlo dojít k nějakému setkání. Setkání mě s někým jiným, setkání mě s nějakým nápadem, s nějakou vizí, ale spíš bych to tam cítil jako inspirativní setkání s čímkoliv, co mě protchne
A teď čím? To uvidím, když vlastně ten můj život bude nějakým způsobem prázdný. Že když já budu vnitřně prázdný, nebudu tam mít ani hněv, ani nadšení, ani, a doplňte si sami, třeba to, co máte na tom srdci, tak vlastně mě prostoupí energie toho, s čím já se setkávám a uvidím. To, co mě teď naplnilo, je radostné. Co mě teď naplnilo, je stresující. Teď, co mě naplnilo, je. A já podle toho můžu si procítit, můžu si vyzjistit, jestli je to to, čemu chci do budoucna věnovat svoji energii. Já pod touhle s tou kartou vnímám spíš ale ty inspirativní setkání. Pak mi ještě chodí, že nemám z těch jednotlivostí hned něco budovat. Že se to má začít vlastně tvořit samo, bez mé vize. Že jestli mám mít nějakou vizi, tak ta vize se utvoří tím, že se poskládá, že to nebudu vymýšlet, že to nebudu manipulovat. Tahle karta není třeba vhodná pro podnikání. Ve smyslu, že bych šel, něco si vymyslel a uvedl to v chod. Není vhodná v tom smyslu, že se to toho netýká. Tohle je nějaký váš vyšší cíl. Jo? Možná jste vizi objevili a vizi vám teď berou. Možná vizi nemáte, protože z hůry vám není dávána žádná inspirace. Možná jste měli vizi a i přesto se vám ji teď nedaří naplnit. Nebo jste sami jako ten přízrak, anebo žijete v prostředí, které není pro vás vlastně vůbec podnětné. Prázdno. Já potřebuji udělat prázdno. To znamená, jestli mám získat nějakou vizi, potřebuji pro ní utvořit uvnitř mě prostor. A vrátím se k tomu, co jsem říkal na začátku. Jdi na své srdce a zjistí, co tam je. Je tam klid? Nebo je tam obrovský, těžký balvan, ke kterému když sednu, tak mě to nutí jenom plakat. Není mi u toho dobře. Co tam je? Prázdno. Potřebuji svoje srdce udělat prázdné. A teď ne ve smyslu hluché, ale prázdně posvátné. Možná tam mám až moc svazujících myšlenek, kvot mi chodí říct, dogmat, možná tam mám příliš sakrálních předmětů, možná mi tam Rajneesh dal křišťálovou kouli, možná, a teď to nemyslím nějak zle, teď je důležité v téhle fázi udělat v tom srdci čisto. Tak jestliže zavřu oči a jdu na srdce a vidím tam stůl a vím, že mým cílem je prázdno, tak ten stůl vezmu a odšoupnu ho z toho srdce. Pokud je tam něco, co je nad mé síly, tak k tomu jenom sednu a prodýchávám to, dokud se to nerozpustí. Ono to samo nezmizí. Možná by bylo fajn i ten stůl, který tam vidím, rozdýchat do prázdna, aby se rozmlžil, aby se rozpustil, abych vlastně ten prostor vyčistil tím, že dýchám. Že tam jenom s tím vědomě jsem a že vnáším energii prázdna do svého srdce. Možná, že to prázdno nebude doslovné prázdno. Možná, že ten stůl přišoupnete pod chrámové okno a na tom stole budete mít třeba nějaký zlatý kříž, nebo tam budete mít nějaký kalich, nebo tam budete mít svůj symbol, budete to mít porovnaný, uklizený. Možná to bude to prázdno. A když se tomu pokloníte, tak to uctíte. A když to uctíte, tak splníte předpoklad pro to setkání. Setkání s tím, co přijde, s tím, co nemůžete vynutit, ale můžete to procítit. Tak ať se vám to podaří. A já se budu těšit příště. Ahoj.